pondělí 25. května na Základní umělecké škole v Bučovicích uspořádal výtvarný obor pod vedením paní učitelky Miroslavy Krnzové vernisáž svých prací. Ta byla zahájena v sále školy. Návštěvníky přivítala ředitelka školy Dagmar Klementová společně s vedoucí výtvarného oboru. V kulturním programu následně vystoupily děvčata z tanečního oboru pod vedením Aleny Plškové. Pro tento školní rok jsem vybrala téma Příroda, inspirace, vědy, kdy jsme se zabývali velice do hloubky chobotnicí, inteligentním hlavonožcem, jeho chapadly, přísavkami a na závěr vlastně jsme došli k robotické ruce. Se staršími dětmi a studenty jsme zpracovávali téma lopochu většího, lidově řečeno bodláku, kdy jsme tvořili z bodláku, kreslili detaily, malovali naše pocity, pracovali s šablonami a prořezávanými kompozicemi háčků, které jsou součástí bodláku. A na závěr vlastně této výtvarné řady byl suchý zip, který jsme opět kreslili, tvarovali originálními způsoby a snažili se vymyslet z něho nejrůznější předměty, jako například korunu, královskou korunu, sukni nebo společenské šaty. S těmi nejmenšími dětmi předškolního a mladšího školního věku jsme se inspirovali knížkou Kouzelná baterka od Olgy Černé a Michaely Kukovičové. Hlavní postavou této knížky je chlapec Franta, který díky vlastně svojí představivosti si vytvoří malého plastového pejska a jelikož má dobré srdce, tak mu dědeček daruje kouzelnou baterku a díky této baterce dokáže oživit nejrůznější předměty. Děti potom poznávali přírodní a umělé světlo, kreslili baterky, dělali si vlastní modely papírové, oživovali rovněž obyčejné předměty, například z půdy, které potom malovali, tvořili vlasátka z drátku a celkově si hodně hráli.